Komerční život je složen z mnoha milých i nemilých příhod. Možná jako vaše první setkání v roce 2014, když si ty Renčo poprvé v životě spatřila Michala na diskotéce Xanadu. Poloze, pololežmo, jak čte z ulepené desky barového stolu. A první slova, které jste mezi sebou prohodili, když ti Michal řekl, tak hezké holky nekouří. Tady jistě přeskočila ta pověstná první jiskra. Krásný domek. Za mě